Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Klatovský kulturní dům zaplnili přes 300 majoretek z oblasti celých Čech. Utkali se zde o postup do celorepublikové soutěže. Kvalifikační kolo bylo dvoudenní. Nejprve se uskutečnilo slavnostní zahájení. Chtěl bych vám představit pana starostu, pana Rudolfa Salvetra, paní prezidentku svazu Michalu Holmanovou. Společně moudrící se nás dovolíme tedy skutečně velmi srdečně přivítat v našem městě. Děkuji panu starostovi za velmi vřelé přijetí a děkuji také, že tuto soutěž tady hostíte už několik let, už je to veliká tradice, mažoretky už patří ke Klatovu. My jsme tady v minulých letech měli docela problémy s tím, už bylo horko, jsem se radoval, že bude pršet dneska, ale tak snad se ještě zatáhne a zapoští. Poté na hlavní sál nastoupili všichni soutěžící. Probíhá zde postupové kolo národního šampionátu mažoretek a twirlingu České republiky. Dnes je to soutěž Sol, Duji a Trijí a děvčata bojují o nominace a postupy na mistrovství České republiky, které proběhne v červnu v Ronově nad Doubravou. Dámy a pánové, dovolte, aby vás přivítal starosta města, pan Rudolf Salvetr. Za kulisí jsem říkal rozhodčím, aby na vás měli přísné a přesné oko, ale pokud se vám to dnes nepodaří, myslím si, že máte ještě spoustu dalších šancí, nejen k tréninku, ale i k těm postupům. Já vám všem přeju, ať se vám soutěž vydaří, hodně štěstí a prohlašuji oficiálně dnešní soutěž za zahájenou. Dnes se nám zde sjelo okolo 300 děvčat. Dnešní soutěž je vlastně nominací za oblast Čech. Za 2 týdny bude nominace na Moravě. A právě tam také budou bojovat o postupy na mistrovství republiky a děvčata se sejdou v Ronově nad Doubravou ve finále. Nově zařazenou kategorií do soutěže bylo vystoupení ve trojici, neboli trio. Solo a duo jsou všeobecně oblíbené disciplíny, protože je to pro děvčata možnost ukázat, co oni sami umí nejlíp. No a jak je to baví víc a víc, tak cvičí s kamarádkama a nakonec nejsou 2, jsou 3 a tím vzniklo vlastně trio a my jsme vyhověli požadavku soutěžícím, aby mohli soutěžit i ve 3. První den byla na řadě sola. My se tady v Klatovech setkáváme již po 17. Je to 17. ročník a celý národní šampionát letos má 24. narozeniny. Takže příští rok budeme mít vlastně polokulaté. A my doufáme, že tady v Klatovech brzy oslavíme i ty 20. Velké poděkování patří všem, kdo vytvořili podmínky pro tuto soutěž, ať už jsou to pracovníci našeho kulturního domu pod vedení pana ředitele Kotěšovce, ale také představitelé federace tohoto sportu a jsem velmi rád, že mažoretky jsou součástí jarní sportovní sezony v našem městě. Ostatně, tak jako podporujeme jiná sportovní odvětví, otevíráme nová hřiště, tak děvčata, která se tomuto sportu věnují, potřebují také najít kvalitní zázemí a myslím si, že ho nachází jak domácí klatovské mažoretky, tak i všechny, které na dnešní soutěž přijeli. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. A tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu.
sledujte zdarma i ve vaší obci, ať víte, co se děje.